Ahoj, my jsme se rozhodli, že se dneska trošku projedeme na kole. Asi každý zná úsek cyklostezky mezi Českými Budějovicemi a Hlubokou nad Vltavou, který vede podél řeky Vltavy. Ale málo kdo už ví, že v roce 2022 byl otevřen zcela nový úsek mezi Budějcema a Boršovem nad Vltavou. To je proti proudu řeky a my to dneska projedeme. Trasa Eurovelo 7 prochází přímo centrem Českých Budějovic a tady v tom úseku kopíruje tok řeky Vltavy. No a po stejné cestě vede i dálková pěší trasa Svatojakubské stezky, která vede skrz celou Evropu až do španělského Santiago de Compostela. Tady na okraji Budějovic v Rožnově je sportovní areál TJ Meteor, kde je kromě hřišť na míčové sporty také bikepark Colorado nebo veřejné tábořiště. No a na břehu řeky je jedno z koupacích mol, kde se můžete osvěžit. My pokračujeme přes Lávku směr Boršov. Jsme jak 5 minut za městem, ne na kole. Pět minut jízdy a už ani nevíte, že jste v Budějcích. My jsme se dneska udělali výlet na pohodu a proto jsme zvolili elektrokola, i když na to nemáme věk ani handicap. Ale vy to můžete dát na jakémkoliv kole, třeba i na sdílených kolech Rekola, které si zapůjčíte přímo v centru Českých Budějovic. Dojedete do Boršova a pak je zase vrátíte zpátky v Budějcích. Jednou ze zajímavostí, které potkáte cestou, je také malá vodní elektrárna na jezu Plané u Českých Budějovic. Ta je unikátní tím, že zde voda pohání 3 šroubové Archimédovy turbíny. Okolo je rybí přechod a také vodácká propust, která se spouští na fotobuňku. Kousek od malé vodní elektrárny s Archimédovými turbínami je také bistro Archimedes. Tak si dáváme limošku. Tak my už jsme dorazili z Budějic sem do Boršova nad Vltavou. Podél řeky jsme ujeli zhruba 8 km po novém úseku cyklostezky. No a teď se buď můžeme vrátit zpátky, nebo využít vlakové spojení, případně městskou hromadnou dopravu, a nebo si můžeme půjčit třeba loď a úsek řeky si splout na raftu či kánoji. No a pokud hledáte další tipy, tak mrkněte na webové stránky www.jižničechy.cz nebo stezkavltavy.cz. No a taky nás sledujte na kanálech Jižní Čechy, Budějce a Stezka Vltavy. Tak ahoj zase příště někde tady v Jižních Čechách.